Ahoj děti, dnes se podíváme na stranu označenou L, plný kruh. Začneme prvním cvičením. Podíváme se na zadání. Prosím, přečtěte mi ho samostatně, chvilku počkám. Ano, děkuji. Čti nebo přečti řádek. A nebo se to také dalo přečíst přečti řádky, protože jsou tady dva. Budeme číst ty řádky, vy si připravíte záložku nebo bílou pastelku. Máte? Podložte nebo budete ukazovat. A první řádek nejdříve přečteme společně. Jdeme na to. L. A. M. L. A. L. Výborně. Tak teďka vy samostatně budu ukazovat. Čtěte, prosím. Děkuji. Ještě jednou zopakuji. L a. M, l, a l. Tak to by byl první řádek. Teď se podíváme na druhý, ten je delší. Zvládneme? Zvládneme. Tak dobře. Nejdříve společně. Jdeme na to. A m, l, a l m a m l. Výborně. Nyní samostatně, tak se do toho puste a čtěte. Děkuji. Ještě jednou zopakuji. A, m, l, a, l, m, a, m, l. Výborně. A procvičíme interaktivním cvičením. Tak, a jedeme. Rychlost dvě. Jdeme na to. L, a. 吗、啊？了？啊？了？啊？吗？了？啊？ L. Děkuji, stíhali jste. Výborně, takže nacvičené dva řádky čtení písmen. No a nyní, nyní to prosím ještě někomu hezky přečtěte.